Sponzory přeboru SMS motokrosu Pardubice jsou společnost Farené akciová společnost, prodejce osobních dodávkových a nákladních vozidel Mercedes-Benz, KMHCZ SRO, Mitas, výrobce pneumatik, Denikol, výrobce maziv a olejů a Mogul, výrobce olejů a maziv. Dneska jsem na konkurence, tak aspoň to pátý místo mohlo být. Kde je to u tebe největší konkurence? Ty, co jsou vepředu, David Vondra, Mandis, Jára Patra, protože je tady domácí. Aha, tak držíme palce a díky za rozhovor. Čau.
Jsou stupně vítězů kategorie Hobby MX2 Filip Šen, Adam Slavík a Štěpán Postolka. Stupně vítězů Hobby MX1 Filip Plšek, Petr Machek a Lubor Kraus. Franta Bárta, Jirka Machalický a Markéta Elová. To jsou stupně vítězů Hobbyci. Veterán 1, Martin Runkas, Roman Majer a Dušan Tichý. Stupně vítězů kategorie Veterán 2, Jaroslav Kroulík, Michal Horák a Václav Formánek. Petr Říčav, Vašek Rajs a Luděk Buček, to jsou stupně vítězů kategorie Veterán 3. Stupně vítězů MX2 Tomáš Forman, Denis Dvořák a Dušan Drdaj. Erik Provazník, Roman Mňuk a Michal Votroubek. To jsou stupně vítězů kategorie MX1. Děkujeme za krásné závody a někdy příště. Naschledanou. Oh, I'm really